Já, proč se říká, ve kterém prstě nechal tesař díru? Které prostě nechal tesař díru? Tady, tady, dá. Tvojí se gře, vole, standa. Tam nechal díru? Nebo prostě. Co? Nechal tam prstej. Píčo. Víte, kde nechal někdo prst? Píčo, zvíte. Já státím si to obě nebyl. Ty píčo, ty jsi taky kokot. Nechal mi. Nechal mi. Dobré, je furt prstej. Zjistil jsem, že kočky se bojí okurek. Jo. Zkoušel jsi to na tu svoji? Ne. Ale zkusím. Takže vytáhneš okurek, jo? A zkusíš to. Ano. Oblátí okurko. Chudá kočka, fakt, vole. Taká týrání koček. To jo. Nebudu týrat kočku, jenom za ní potom okurek a ona se to tak nevyskočí. Ano, okurek, ano. No, tak okurek. Tak jo. Prosím, co? Já už nechci. To chci běž učit. Stačí se na školu. Life making. Japanese tanto. Co tam kašle, hej? Pleskní. Tak to ne. To brazí. Moje mamo. Klidu. Ty kurvo! No to chcípneš víc. Normálně se to normálně chcípneš. Zničíme to, ne? Tu hrazdu tam. Kým ano? Hrazdu. Je to hrazdu. Okej. Já už je přesně, vole. Přehradu, vole. Hrazdu si pět dělo cvičte. Já si jdu sundat hrazdu. Ticho, ej. To mě zase prakcí. Před ním otevřeli takový ten velký věc a tam dali všichni... Takový ten velký věc? Jo. To mě zase prakcí. Kurva, už zase jede. Ty destroyed. On se jmenuje Ibn Pedofil. Podívej se doprava na tu menu. Standa, hej. Co je? Tu menu, dívám, viděl jsi to. Co? Viděl jsi to menu. Podívej se do player listu na toho typka, co má 65 bodů v enemy týmu. 65 bodů na enemy. Tak to si screení, dej to pak do toho. Je za těma barama v tom městě někde nebo na... Metrán tam je... Gemcička. Agal. Ty nejdou zničit, ty jsou nezničitelné. Já vím, ale nezničil jsem tě ani klimatizaci, bo jsem tě střelil jenom do čepičky. Do čepičky? To já nechcu! Ale musíme. Musíme dát čepičku. Já žádnou čepicu nechci. Hahahaha.
to hlavě. Čepičky, on jako má tu kopulá čepička. Víš, někdo dělá zvolené do slovníkárny nebo něco takové. To je čepička nebo pička? To je plastickou komadr kopulku s čepičkou. To je jenom ty. Tak tanky s čepičkou jsou nej. Já mám tanky. Zastřílej do píči. Koho střílej? Petardy? Ano. Retardy, ano. Retardy střílej, Linku. To je dobré. Co ty budeš na fifkách? 5 plus 1? 8 plus 3. Na pipkách? Na pipkách, ano. No čem? Ukaž trošku úcty. Tvojemu rodnému kraji, kde bydlíš. Já jsem se narodil v nemocnici Fifejdy. No právě, říkám, ukaž trošku úcty k tomu. Takže to je můj rajon, takže vypadni. Jo, to myslím, ve Vítkách, takže ho. Ty jsi se narodil v Přívoze ve Vaně. Já jsem se narodil v Přívoze. Proč ne? To nestihlo. To má úplně prdele. Ej, co ti je, bej? Narodil, ne? Ho vytlačím. Cože? On mi teďka vynadá, vole. Pera! On napsal pera! Pomeranč polevce. Co? Můžem se ho tam namočit. Pomeranč polevce, to jsem slyšel. Si nemůžu namočit pomeranč do polevky? Ne. Ježiš. Můžeš si namočit polivku do pomeranče. To si dělá špatně. No, ty jsi to řekl a pak jsi to představil. Pak jsi přišel na to, jaká to je píčovina. Jo. A to, že když ho vymačkáš a máš polévku na lžičce, tak možná funguje. To je tam píčený mrak. No, mraky nejsou píčovina, mraky jsou jenom kondenzovaná vlhkost. Já nevím, co to je. No, teď skoro nic, protože mi tady lítají pitomé vrtulníky nad hlavou. Vrtulníky. Takhle tohle. Ano, ještě vrtulníky. Držu. Vrtulníky. Co mám říct? Co budem dělat? To jsi říkal předtím. No. Vrtulníky. No. Vrtulníky. Nějakého klubu. Zapte někdo ten tam. To řítí, hej, ta díra mezi stromy nemůže být větší. To řítí na tvrdo, co? Tak a ne. Zezadu za vlásky na tvrdo a bez vlásky. Co? To neznáš? Co za... Zezadu na tvrdo... Co? Zezadu za vlásky na tvrdo a bez vlásky. Ano, dáš si vejce na tvrdo zezadu. Zezadu za vlásky na tvrdo a to poslední? Bez vlásky. Bez vlasy? Bez vlasu? Víš, tak si chuj nebo si postižený? Zatáhneš za vlasy a bez vlasu. Aha, tak nevím, jak vidíš. Já nevím. To si asi za ně zatáhl a utrhl si je, ne? Nějakou paruku. Taková skalpovaná. A pak zjistil, že to je jeden z těch transvestitů z Filipín. Zjistil. No, oni se napálili někteří, co tam jeli. Ale to naštve, no. To naštve? To jenom naštve právě, no. Skoro zklamání. To je zklamání. Těžké zklamání, vole. Tu chci bydlet. Švýcarsko. Co? Já taky. Ne, tak tam nechci. Tvoji, co bych bydlet nechtěl. No s tebou tyž ne, vole. Takže už stačí ho spolu vidíme v jedné zemi. Jo.
Jo, a v jednom městě. Ježíš Maria, to jsem si neuvědomil, pane bože, musím se přestěhovat. Kam hodně daleko? Třeba na Slovensko. To je strašně daleko. Do Polska? No, to je ještě dál. No. Přišel jsem, že v Krakově mají letné byty. Na Krakov ti seru, tam s Polakama nebudu. Rasista! Poláci jsou dobří hráči World Thunderu. A World of Tanks za všeho ostatního. Jo, oni jsou úplně profity a vše hrá. Jak se tam seknul, ten pčo? Tě tam seknul. Ne! Ne! Help! Help! Ne, to nechci. Já ti dám seknul, piče, se tam vyjebe a je tam na střeši teďka. Ne, jo, ne, fakt. Je piču, vole. Zbytečný tank vlas asi hodí od nás. Já se chci srát.